Dobrý den, vážní přátelé. Tak tady je jeden takový ukázkový set na čokoládový brunnen, nebo jak se tomu říká, čokoládový pramen, nebo horkou čokoládu. Tady v té spodní ohřívací mističce, která se může použít, je to součást aromasetu. Můžeme zahřívat čokoládu nebo čokoládové drobky a můžeme si udělat čokoládový ovocný špíz, nebo jak se tomu říká, prostě aranžma. Já tady mám v těch mističkách kokos, vločky s čokoládou, ovoce a chili, paprikový vločky, protože mě to prostě strašně chutná. Černá čokoláda ještě s chili příchutí. Tady mám trošinku datlí, prostě, jak se říká, hroznový víno, bobulový ovoce, keksy, sušenky všeho druhu, čokoláda všeho druhu, světlá, bílá, tmavá, všechno funguje. Tamhle máme plamínek, tohle je docela hezký záběr. No a tohle to jsou ty srdíčkové mističky, co já o nich říkám srdce na dlani. No a tohle je takový záběr, taková inspirace pro letní večery na terase nebo zimní večery doma. Ještě by to sneslo z vařáka z té naší kolekce, té prehistorické keramiky. Všechno to drží, funguje to perfektně i jako aromasety, aromalampy a podobně. No ale v tomhletom jídelním provedení je to luxus, přátelé. Takže ta nádobka na tu čokoládu, to je takový ten větší formát té mističky s tou formou srdce. No ty máme asi ve 3 nebo ve 4 velikostech a takhle by to mohlo být pro vás inspirativní zakončení večerního programu. No a malýho rumajzlíka k tomu a je to všechno v pohodě.